Vítejte tady všichni zpět u takového menšího, kratšího let's playe. Je to na českou hru, která se jmenuje Blameless. Vytvořil ji nějaký Čech, teď už si nepamatuju jeho jméno, ale je normálně na Steamu, když si zadáte do vyhledávače tuhle ten název, tak je tam zadarmo a je to celkem kladně ohodnocený, akorát se to prý dá dohrát celkem rychle, tak jsem na to zvědavej. Zatím jsem to pustil jenom tak, jestli to běhá. Běhá to docela dobře. Tak jsem zvědavý, jaký to bude, jo? Takže jdem na to. Uvidíme, co se dozvíme hned na začátku. I'm an architect, freelance, so I take job offers as they arise. So, when this guy called me, I was relieved I could finally get a paying job. He said he needed help with interior design for his house that he was building. I always respected people who can do construction. So I naturally agreed to come and take a look. I already had a couple of ideas. It was already quite late, but he insisted on me coming over the same day. I tried to comply, because I didn't want to lose this offer. I drove there with my car. His house was all the way over in the suburban area, quite remote, but with other houses nearby, quiet place. The man met me at the front gate. It was a temporary fence, and the gate was made of rotting wooden planks. He started showing me around the yard. It seemed weird that there was a large garbage container blocking the way, so we had to go through the garage to get inside the house. He took me through the rooms, so I started looking around. At one point, I saw a stain, and at first glance it seemed like brick dust. But then I realized it was blood, spilled on the floor. I thought that maybe there was another worker who got injured, so I turned to tell the man. That's when I saw his hand raised to hit me. He was holding a metal rod. Before I could defend myself, he hit me in the head. I must have passed out. I don't know how long I was out. No, to je hezký teda. Woke up. Tak jsem byl v prdeli. Ne, byl jsem v nahrávám. OK, tak vypadá to docela zajímavě. Takový jednodušší příběh nebo úvod, ale docela zajímavý, tak jsem na to zvědavý. O čem to vlastně bude, ale předpokládám, že budeme muset nějakým způsobem utéct. No nevím, bude to celkem zajímavý, jenom ještě to, že ta hra teda, když je česká, že není česky, to úplně jakoby i s dubbingem. Tak, co bude teď? Jo, teď jsme tady někde na tom staveništi. Tohle je ta krev. Tady ta čokoláda, marmeláda. Je, to bolí. To je jasný, když ti flak netyčí do hlavy, že to bolí. OK. Tak my už jsme tady vevnitř. Tak si můžeme hrát jenom myší. Tady můžeme zkouknout. OK. Tak jo, ale mě štve, já vždycky nedokážu odhadnout, jestli vy pak uslyšíte dobře ten dubbing, nebo tak nějak. Jako samozřejmě máte titulky, tak to je asi pro vás důležitější, ale i tak, hej, to je hustý, jak to můžu vzít. Ale má to takhle, to takhle to vypadá, jak kdybych měl nějaký holy sword, nebo něco takového. Přitom je to obyčejná pilka. Tak, ale ježiš, teď jsem ji zničil. Ale my musíme přijít na to, co máme dělat. Pravděpodobně se máme dostat pryč, ale musíme přijít na to jak. Takže tady začneme všechno zkoušet tak nějak, co můžeme vlastně dělat. Tudy to dál nejde. OK. A co když si vezmu pilku, tak to bude? Bude to dál, když si vezmu pilku? Ne, asi ne. A tuto, nevím, co je za nářadí, to nějaký držák, nebo nějaký prostě stahovadlo, nebo něco takového. Já nevím teďko teda úplně, ale každopádně, jo, lampička, hustý. Tak to necháme zaplavo, protože tady je vidět pěkný hovno. Jo, tady je ta trubka, kterou mě fláknul. To je ona. Můžu to tam dát třeba? Nemůžu. Tak ji necháme tady. Co je tady?
Kladívko, paráda. Můžu to rozbít? Nemůžu to rozbít. Já přemýšlím moc jednoduše, tak jednoduchý to asi nebude. Každopádně všechno nářadí máme tady. OK. Tak jo, tak musíme přemýšlet, co je tohle. To je taky nějaká tyč, panebože. Ha, já jsem si myslel, že tohle k něčemu bude. Tak si to tam chytíme hezky. Příliš pevná. Tak co bychom s tím mohli udělat? OK, s tímhle asi nic. S tímhle. Jo, to tam nasuneme. Ohneme. A teď si můžeme vzít tu tyč. A teoreticky bychom se mohli dostat přes ty dveře, co? Ne? Tak co s tím teďko můžu udělat, když už jsem to teda ohnul? Já nevím, jestli budu úplně pořád mluvit, protože se na to soustředím. Připadám si jak nějaký bořek stavitel. Nevím. Hele. Teď mě napadlo se podívat nahoru. Au, flákly mě schody. Můžu nahoru? Jo. A vůbec se mi to tu nelíbí. Ještě jsou tu takový hodně divný zvuky. Co to k sakru bylo? Má to být jako hororovka? Nebo je to hororovka jenom pro mě? Jo, našli jsme kartu do knihovny, to je super. Tiskni I nebo použij kolečko myši nahoru pro přístup do inventáře. OK, a proč do inventáře nemůžu? Zajímavý. Tady asi už nic jiného dělat nemůžeme, tak se zvedni, kamaráde. Jo. A my už se nahoru nedostaneme. Já jsem myslel třeba, hele, štípačky. Ty se budou určitě hodit. Jen musíme přijít na to, kde je můžeme použít. Třeba na hajzl. Ne, to asi ne. Tak. Tak to nevím. Každopádně. Klub pro ukotvení. OK, tak ty zatím nepoužijeme ty kleštičky. Což znamená, že tady můžeme najít ještě něco jiného užitečného. Já doufám, že, že to z tohohle udělám jedno video, jako jo. Nechci to dělat navíckrát. Tady je lžíce zednická, ale... Drží to ty dráty. No jo, jenže, co já s tím udělám, jako že jo, já potřebuju ty kleště dát dohromady. No to už si říkal, já to vidím, prosím tě, nemusíš to dávat úplně do toho, ale, co já s tím teda, ale hele, podívejme se, tady je, aha, ach tak, takže my musíme najít ještě něco, čím odstraníme tady ten sloup, aby jsme mohli vyndat to páčidlo. Jo, vypadá to celkem logicky zatím, ale i přesto se nám nedaří najít to, co potřebujeme. Ale proč nejde vzít třeba tohle? Co ještě jsme neskoušeli, co by mohlo jít vzít a použít? Tady v té místnosti něco musí být přece. Se to tu tmavý jak někde v prdeli, ale... Ale musí tu něco být. Něco zajímavého. Protože jinam přece už jít nemůžeme.
Hoši, našel jsem tu takovouhle tyč. Nevím, k čemu mi bude, ale vypadá to, že jsme něco udělali. Jenže co k tomu ještě přidat? Co teď? Jo, takhle. Aha, aha. Chápeme. No a máme páčidlo, což je paráda. A teď bychom mohli tohle nějak vyřešit. Jenže co dál? Co dál? Já jsem jaksi bez nápadu. Ale na to přijdeme, to nebude trvat dlouho. Doufejme. Já to budu možná trošku stříhat. Protože tady, jak tady bloudím, tak prostě to musím trošku přemýšlet. Takže prostě tak. Nemám zase. Našel jsem tady na okně tohle. Myslíte si, že by to mohlo? Můžeš kombinovat tady jakoby předměty před sebou. Zkus šroub a kleště. Co? Já to chci zkombinovat. Proč to nemůžu kombinovat? Můžu? Ach jo, to je... Takhle... Takhle... Zkombinuj to. No, zkombinuj to. Jak to? Zkombinuju. To nejde zkombinovat. Ježiš, to je pitomý. No a teď to tam potřebuju ale dát. Jak se to... Já vím, že ten šroub má být tady, jenže já nevím. Jo takhle, on se na to musí kliknout. Hele, dostali jsme nějaký achievement. To je super. Tak to teďko můžeme přeštípnout. Aha. To jsou všechny ty dráty, jo. Takže teď si jdeme pro ten crowbar, protože ten budeme ještě potřebovat. Takže... Já říkám crowbar, to je anglický páčidlo, jo, aby jsme si rozuměli. To bude takhle, jo. Jsem si myslel. Teďko tohle. No a jsme doma. Jsme doma sice. To tu vypadá celkem. Já se bojím. Asi vezmu to páčidlo. Hej, proč je ta hra tak černá? Já se bojím. Co mám dělat? Já tam nejdu. Zpátky to tady nepůjde. Ani zpátky jít nechci. Já nechci jít ani dopředu, teda upřímně. Kamaráde, ale... Asi nám nic jiného... Nezbyde, to je zamčený nějaký... OK. OK, OK. Jo, to není žádný papírek. Ne, nechci tam jít, děkuju. Já myslel, že je to nějaká jako jenom klikačka. Ono je to tyhle hororovka. To se mi nelíbí. Fakt, že funguje. Já mám takový blbý pocit, že se na konci laknu. Ty vole, tady je mrtvola. No do prdele. She's dead. It's dust. Similar to what I found upstairs on the floor. She was being dragged over here through the house. No, to je výborný.
To je fakt bezvadný. To je přesně to, co jsem chtěl najít. Jo, dobře, musím se začít trošku soustředit, abych se tady z toho dostal živej. Což znamená, že se podíváme sem a nic nenajdem. Co to je? No bez vás máme baterku. Se trošku divně ji drží, ale... Jo, takhle. Takhle to nejde otevřít. Tady je nějaký počátek, prvopočátek sprchového koutu. Jo. No, tak to máme ale prohledan. Všechno. To co budeme dělat teďko? Když už tady máme všechno prohlédnuté, co budeme? Co mám teďko jako hledat? Vážně si myslíš, že je to taková výhra být venku? Stisněš shift proběh. To znamená jenom jedno, že nás něco bude honit. Ty vole, mně se to tak strašně nelíbí. Mně se to tak strašně nelíbí. Já tohle musím dát na stranu. To je celku dobrý nápad. Tak. Teď jsme někde v kůlně. Něco si tu přečtem. Co je tohle? Rozbitý. We will not search for any more reminder. OK, no to je jedno, to číst nebudeme. A to je všechno z tohohle stolu. OK, tak já si myslím, že z téhle hry udělám dvě videa, protože už to natáčím docela dlouho a nechci, aby to bylo zase dlouhý přes 15 minut a podobně. Takže já vám děkuji, že jste se na tenhle první part podívali, mějte se hezky. A zahrajte si to, jak jsem říkal, na Steamu. Blameless, dejte, můžete to hrát zadarmo, jak dlouho chcete, prostě free to play. Je to česká hra, takže doporučuji, vyzkoušejte. Takže mějte se hezky. A čus.